Krásný den, vážení diváci. Já dneska ve studiu vítám Evu Trávničkovou. A toto, o čem se budeme bavit, tak je dneska nejenom o zdravotní péči, ale doufám, že i o zdraví obecně. Tak nejdříve vítám. Krásný den. Ahoj Petře, ahoj Petře. My jsme to téma už otevřeli a já jenom jako tak trošku jako předešlu. To bude velmi zajímavé, protože my jsme se bavili o tom, v čem je naše zdravotnictví skvělé, v čem podle tebe tak trošku jako pokulhává. Bavili jsme se o tvých vizích, které nejsou jenom, že jsi vymyslela, ale které ti přišly, co by bylo dobré jako udělat. No a tak se na to vlastně všechno těším. Pojďme to téma nějak otevřít. Protože o tom, že Eva ještě zároveň má školu, pozor, má školu. Je to škola přírodního léčení Tylia? Škola přírodního léčení. Tak to o tom třeba doufám dojde taky na tohleto řeč. Ale možná bychom na začátku mohli opravdu vstoupit do toho zdravotnictví, že to je hluboké téma. Protože jak ty sama zmiňuješ, si bývalá hygienička, takže máš velmi blízko vlastně ke zdravotnictví, ke zdraví, řekněme k státnímu aparátu jako takovému, k systému obecně, tak si prostě myslím, že mluvíme právě s člověkem na správném místě, tak pojďme na to. Petře, já moc děkuju, zdravím moc posluchače, moc si vážím vašeho pozvání, je to pro mě ctí. Ke mně přišla vize změny oficiálního zdravotního systému v oblasti péče o chronicky nemocné pacienty. Bylo to tak, dá se říct, jakoby náhodou nad ránem začátkem ledna. A já říkám, že když se správné věci dějí ve správný čas, protože tyhle dvě věci je dobré spojit, tak stvořitel otevírá všechny překážky a prostě ta cesta je otevřená k tomu, aby se to mohlo realizovat. A zřejmě ta doba přichází, já si to ani nedovedu jinak vysvětlit, protože od té doby, kdy ta vize nebo ten obraz mi přišel, je to třetí video, které na toto téma natáčím a přitom s žádnou televizí ani u vás Cesty k sobě, ani psychosomatický kongres, kde jsem o tom mluvila, ani Příznaky transformace jsem neinformovala o tom, mám tu nějakou vizi, pozvěte mě, chci o tom mluvit. Prostě přišlo to, děje se to samo, tak já říkám, že stvořitel zřejmě tady říká, prostě cesta je otevřená, tak o tom mluv. A jak já jsem vlastně jako přišla k tomu, já jsem kdysi založila školu přírodního léčení Tylia, školu přírodních technik a duchovního poznání na dvou místech v republice. A nově je to teda ta vize a říkám se, jako, co to vlastně, jako vlastně odstartovalo, co zatím stálo, co bude takový ty hlavní jako důvody, že něco začne člověk něčemu dávat jako hodně velkou energii. A jednak to bylo moje dětství, protože já jsem s maminkou jezdila za bylinkářkou a léčitelkou Boženou Kamenickou, to byla vyhlášená bylinářka u Plzně. A pak jako dospělá jsem už potom jezdila dost často teda jako doprovod k význačnému léčiteli panu Soukupovi, pan František Soukup v Dubném u Českých Budějovic a viděla jsem tam ty zázraky. Viděla jsem tam, jak uměl leukemii léčit u dětí na 3 sezení. To je prostě bylo něco neuvěřitelného. Těch případů tam bylo víc. Viděla jsem tam spoustu lékařů, kteří se tam sami jako lékaři vlastně tajně léčili. U těho léčitele říkali, ne, u nás systému zdravotním o tom nikdo neví, to by nebylo dobře. Takže už ty moje jako začátky v tom dětství a v tom mládí i potom, když jsem měla děti, tak byly jako jednoznačně, že mi ukazovaly, je tu i nějaká jako jiná možnost. A konkrétně u naší rodiny před 20 lety jsme měli docela jako větší zdravotní problémy téměř u všech členů rodiny během krátké doby. A já jsem viděla, jak významnou pomocí je, když spojíte to nejlepší z klasické medicíny, protože nám pomáhali i lékaři urgentní medicíny, a když vezmete to nejlepší vlastně z té přírodní medicíny. Tak to byl takový ten základ, že jsem to viděla, že to funguje, takhle jsem si to zkusila. Druhá taková jakoby docela důležitá věc byla, že jsem začala poslouchat podle mě takové vizionáře první. Pro mě to byl třeba doktor Jan Hnízdil nebo doktor Tomáš Lebenhardt. Tomáš Lebenhardt je i vlastně lektorem školy přírodního léčení Tylia. A oni najednou říkali věci o tom zdravotním systému, které jsem hluboko vlastně už dlouho cítila. Velmi dobře pojmenovávali, že ta urgentní medicína je skvělá, ale že léčba chronických pacientů se vlastně vůbec nedaří. A přesně ty slova, které říkali, to bylo jako když
žíznící na poušti potká oázu a potřebujete teď pít plnými doušky, protože to je přesně to vystížený, to, co já cítím. Tak oni byli takový, kteří to odstartovali taky hodně, kteří to pojmenovali. A já se najednou zastavila, začala jsem nad tím trošku víc přemýšlet. A pak jsem měla jednu takovou osobní zkušenost, řeklo by se takovou celku banální, ale pro mě možná byla v určitý čas rozhodující. Já jsem zhruba před 15 lety vstoupila do firmy Greenway. Oni vlastně mají chlorelu a ječmen a to jsou takový jako přírodní harmonizátory a ta chlorela je výborná na detoxikaci. A tam se musíte konkrétně najít teda nějaký ty klienty na ten odběr. Tak já jsem tak učinila, udělala jsem si nějakou jakoby databázi těch lidí, který můžu oslovit a mezi nimi byla i jedna praktická lékařka, vlastně moje známá. Po škole nebyla ještě tak moc jako dlouho, měla v celku krátkou praxi toho praktika. A já jsem za ní šla, nastudovala jsem si, co všechno prostě ty přípravky umí a jak by to bylo skvělý, když by těm lidem, kteří třeba mají, řeknu třeba opakovaný angíny, opakované záněty močáku, prostě nějaký chronický pacienty už, kdyby řekla, tady jsou nějaké možnosti, můžete si to tady koupit, zkuste to. Ona by dostala peníze, pacienta by to nestálo tolik a zároveň by mohl něco pro to svoje zdraví udělat. Řekla jsem si, všichni by měli být spokojení. Ale ono to jako vlastně jako nešlo jako se nějak na něčem domluvit. A tak jsem jí pak říkala, prosím tě, jako v čem je opravdu ten problém? A ona mi obrovsky svojí odpovědí otevřela oči. Já jsem takovou pravdivost asi vůbec nečekala. Ona mi řekla, víš, já jsem lékař v systému. A v tom systému u mě jako u praktika, já jsem placená z pacientů, kteří se u mě registrují. To je jedna složka mé výplaty. A ta druhá složka je vlastně za to, že já ty pacienty konkrétně léčím. Já jí předepisuji léky, dělám tu nějaké vyšetření, posílám je k dalším vlastně jako odborníkům. A za to je nemalá složka mý odměny. Mým zájmem není mít kartotéku plnou zdravých lidí a prázdnou čekárnu. A tahle ta její věta, byť byla teda obrovsky pravdivá, mi tenkrát výjimečně otevřela oči. Já jsem si říkala, teď já to vlastně slyším už od toho doktora Hnízdila, od doktora Lebenharta. Úplně to nedávám jako za vinu těm lékařům. Já si myslím, že oni jsou obětí systému úplně stejně jako ti pacienti. Když slovo oběť úplně nemám ráda, tak tady bych to třeba použila. Tak tohle byl ten případ, který mi říkal, ne, já se nemůžu spolíhat na to, že ten systém se o mě kvalitně postará, když budu mít nějaký problém. A výsledkem toho bylo pak založení té školy a výsledkem toho se teď teda točí i nějaká ta vize. Hmm. Ty jsi určitý moment už kousla do toho jakéhosi rozdělení. Bavili jsme se, nebo říkala si, něco, co je na té medicíně úplně skvělé, to je ta urgentní část, asi. A pak si říkala, to, co tam jako bych chtěla asi řešit, je ta část ta chronická. Pojďme možná pro i diváky zacílit, co si představuješ pod tím chronickým, co to tak jako vlastně je. A protože ono to nebudou určitě jenom ekzémy anebo něco takového. Tak jenom prostě tohleto do toho jako vpadnout a rovnou to už jako říct, jak to vidíš. Mm-hmm. No, chronický pacienti, to jsou u mě dneska civilizační choroby. Mm-hmm. Takže lidé, kteří mají třeba vysoký krevní tlak, vysoký cholesterol, vysoký hladiny krevního cukru, vysoký hladiny tuků v krvi, lidi, kteří mají spoustu různých alergií, astmatu, ale i roztroušená skleróza, to je dneska už taky asi civilizační choroba, chronická. A tady já vidím, že ti pacienti se pořád jenom léčí, ale prakticky se neuzdravují, jsou z nich doživotní pacienti. A je to díky tomu, že medicína je u nás založená na potlačení symptomů. To je ten problém, proč oficiální medicína v léčbě chroniků selhává, protože potlačení symptomů já nevnímám jako léčení. Já třeba, moje vlastní definice léčení je, že léčení, to skutečné, které já považuji za skutečné léčení, je vybuzení vlastních léčivých sil v člověku tak, aby došlo buď k výraznému zlepšení zdravotnímu stavu nebo k uzdravení, čili vybuzení těch léčivých sil. A lékaře já i vnímám jako průvodce na té cestě k pochopení nemoci, tedy i k tomu uzdravení, což se teda u těch chroniků jako absolutně neděje. Hmm.
Ty trošku popisuješ, jestli správně rozumím, jako kdyby si říkala, já bych šla na řešení těchhletěch jako dlouhodobých, trvalých, vleklých potíží spíš jako celostním přístupem. Něco takového? No, určitě. Celostní přístup, to, co třeba dělá čínská medicína nebo ajurveda, to jsou prostě celostní přístupy, ale my máme taky jako mnoho možností, jak se k té celostní medicíně jako hodně přiblížit. Jo. Já jenom, abych nevypadala jako nějaký člověk, který tady bude jenom kritizovat tu medicínu, tak... Tak přece jenom bych to chtěla říct, že si moc vážím třeba té medicíny urgentní, protože je to důležité zmínit, neb lidé dost často vůbec jako nezvažují, že je něco špatně, nebo netřídí, že je něco dobře nebo špatně. Ta urgentní medicína, to je pro mě, když to tak vemu, prostě síť těch záchranných složek, které jsou záchranku, když se zavoláš jako kdekoliv tady v republice, jde do vás vzdálenost rychlá, výborně proškolený personál, ale i ta návaznost další, když je třeba operovat, jsou zajištěny operační sály, stavebně, vybavený lidskými zdroji, přístroje, nástroje, sterilita, aseptický prostředí. Prostě to, co oni umí v chirurgii, hlavně chirurgie hrudní, břišní, neurochirurgie, kardiochirurgie, to je výkladnice medicíny. Dřív třeba se pacienti s mozkovou mrtvicí nebo s infarktem dovezli do nemocnice a dali se jim jenom léky na ředění krve a klid na lůžku a ten pacient prostě buď zemřel nebo to vydržel, více nemohl udělat. Dneska se tak postoupilo fantasticky, že se zavede stent do toho místa, kde je vlastně uzavřená céva. Roztahne se ta céva, zase může znovu proudit vlastně krev, čili živiny a kyslík do toho postiženého místa a pacientovi se zachrání život. Dneska třeba kardiostimulátory, když jsme u toho kardia, že jo, lidi, kteří už mají slabý srdíčko, tak kardiostimulátory jim o hodně let kolikrát prodlouží život. Nebo umělá ledvina, dialýza. Zase pacienti, kteří by jinak asi selhali, nebo selhali by jim ledviny, čili by zemřeli, tak můžou tohoto využít. Různé náhrady kloubů, to už třeba není přímo urgentní medicína, ale všichni známe lidi, kteří díky tomu, že se vyměnil nějaký kloub, nezůstali na vozíčku, nezůstali se strašnými bolestmi, dokonce můžou znovu sportovat. A k tomu bych přidal možná ještě veškeré diagnostiky, přesně, elektroniky, techniky, čidla, všechny možné materiály, z kterých se vyrábějí náhrady, tyhle ty. Ano, náhrady třeba končetin. Takže to je vlastně jako kdyby obrovský antibiotika, posun, třeba. Kortikoidy, u sepsí, zachráníme život. To jsou prostě jako velmi cenné zbraně v té urgentní medicíně. Takže tam já opravdu jako smekám, protože když máte opravdu velký problém a jde vám o zdraví nebo o život, tak je jedno, jaký máte majetek, jaký máte postavení. Je tohle úplně všechno jde stranou. Vy si přejete jenom to jedno, aby se ten člověk zachránil. To je pravda. No a teď, když se teda půjdeme na tu druhou stranu, protože to je jasný, vážíme si určitě lékařů mnoho, tak co teda s těma vleklýma starostma, když někdo má? No, já bych dala jeden takový, jako kromě toho, že jsem tady jmenovala ty civilizační choroby, prostě ten vysoký tlak a cukrovka, tak to všichni známe. Já bych tady ještě chtěla jako promluvit třeba o léčbě rakoviny, tak jak to dělá oficiální systém, protože dneska nádorový onemocnění je prakticky v každé širší rodině, najdete někoho, ať už je to babička, dědeček, tetička, strýček, když už to není v té vaší vlastní rodině nejbližší. A já jako hygienik, protože jsem dělala i na hygieně práce a pak 14 let na epidemiologii na krajské hygienické stanici v Českých Budějovicích, tak jsem se tam setkávala i s tou diagnostikou. Takže tam třeba nemocný člověk, nebo kde je podezření na nádor, jde na CTčko, CT vyšetření, kde vám vlastně vaše tělo jakoby rozkrájí po těch jednotlivých vrstvách. Jo? Tím pádem je to úžasná diagnostika pro toho lékaře. On přesně ví, kde je ten nádor uložený, jak je veliký, ale ozáření u toho CTčka je v řádu desítek běžných rentgenů srdce a plic. Čili pro tělo je obrovsky zátěžový. Nebo jako hygienik jsem viděla pacienty, kteří podstupují vlastně takzvanou metodu PET. To je pozitronová emisní tomografie. Je to vlastně diagnostická zobrazovací metoda, kdy se radiofarmakum vlastně podá tomu pacientovi. A zase
pro lékaře je to skvělý. On přesně potom dovede popsat, kde ten nádor je, jak je veliký, ale pro toho pacienta to znamená obrovskou zátěž, neb on se do té doby, než se zase radiofarmakum rozpadne, stane sám zářičem. Čili my, když jsme vstupovali na to oddělení, kde se tahle metoda využívá, tak se tam šlo přes vstupní dveře, kde byla koule z jedné i z druhé strany, protože návštěvy nemůžou k tobě, protože by si je ozářil. Ty zároveň nemůžeš nikam ven, protože by byl stejný problém. A všechno, co se vlastně dostane do kontaktu s tím pacientem, ať jsou to zbytky jídla, ať je to prádlo, ať jsou to odpady z koupelny, ze záchodu, tak všechno podlíhá zvláštnímu režimu, protože jsou to ozářené věci. A to jsme jenom u diagnostiky, jenom aby si vlastně posluchači dovedli uvědomit, jak velmi zátěžové metody klasická medicína používá. No a co? Já se omlouvám, jsem netrpělý. Normálně jako to je dobrodružná cesta. Tak co teda navrhuješ? No, tak já navrhuju úplně změnit přístup k chronickým nemocem. A jsme u toho. A to ne tím způsobem, že bychom mohli současného ministra nebo prostě současné farmaceutické firmy přesvědčit, že by se měly teda úplně jinak chovat. To teda, já jsem optimista, ale teda neúplný blázen. Takže já navrhuju vytvořit tady pro léčbu chronických pacientů paralelní zdravotní systém, možná i s vlastním ministerstvem, třeba tomu řekněme teď pracovně ministerstvo zdraví, kde by se ty pacienty potom teda léčili úplně jiným způsobem. Jednak by to pro mě byla síť psychosomatických klinik ve všech krajských a okresních městech. To je třeba systém, který v Rakousku skvěle funguje, takže nevím, proč tady už dávno není. A potom by to byly domy, kterým já říkám vlastně nějaký centra přírodního léčení, které by byly ambulantní i lůžkový. A abych to trošku jako připodobnila, třeba ty lůžkový, aby si to vlastně jako lidi dovedli představit, co jako teda tím myslím, tak skoro každý zná, jak to vypadá v lázních, když jde pacient do lázní. Tak vlastně k tomu lázeňskému panu doktorovi, kam teda bych přišla, kdybych tam byla přijatá do lázní, bych přišla s nějakou zprávou od praktika nebo od nějakého odborníka. Lékař by si zprávu prostudoval, vyšetřil by mě, vedl by se mnou nějaký pohovor a z toho by vyplynulo, že pro mě jsou vhodné určité techniky léčení. On by jich tam měl třeba řeknu 15 těch lázní a vybral bych jich třeba 5-6 pro mě, tak jakoby na míru. V polovině toho pobytu se ještě chodí nějak pravidelně zjistit, jestli opravdu teda byly kontrola a na konci se to teda nějak závěrečně vyhodnotí. Podobným způsobem by se vlastně jako přistupovalo tady. Tady by pacient, to musí být ovšem pacient, který je naladěný na to, že chce přírodníma terapiema být v těchto případech léčen, protože ne každému můžete dát takovou terapii, jako je u těch lékařů. U těch lékařů je to, vemte si pilulku, spolkněte to, zapijte to, jako by probíhá ta léčba u té oficiální medicíny. Lehněte si tady na stůl, tady bude operace, rozumíte, je to takový, já se tomu odevzdám. Nechce se tam jako nějaká moje, jakoby úplně jako vlastní aktivita. Ty lékaři to udělají za mě. Jako, je to tak, jsou to odborníci, vy se tu jenom tak jako toho účastněte, my to navrhneme. My vás dáme do pořádku, my jsme takový jako všemocní, je to takový jako taková bohorovnost. Tak tady u přírodních léčení potřebujete, aby pacient spolupracoval a aby jsme se dostali na jinou rovinu, než na rovinu jenom toho těla, protože pro mě nemoc vzniká na ose duch, duše, tělo. Není to jenom to tělo a už vůbec to není uchopený jenom přes ten symptom. Jo? To znamená, že ty otvíráš, to je teda komplexní změna systému. Protože teď, když vynechám na chvilku nějakou legislativu, nějaké financování, nějaký princip, nějakého pojištění a tak dál, co tady máme, tak ty ale jdeš ještě dál. Ty jdeš vlastně do stavu, kdy říkáš, my jdeme učit možná už malé děti odpovědnost za své zdraví. Něco v tomhle duchu. A to totiž neplyne jenom z toho zdravě jíst, ale taky jako mentálně přistupovat sám k sobě nějak. No, to je pravda. Ono je to jako na komplexní jako změnu jako celého systému. A ty se tady zmínil, jako kdo by to třeba platil, nebo jak by se udělaly vědecké studie, nebo jak by se to celé prosadilo. Tak to všechno bych tady třeba mohla říct. No tak.
Ale napřed bych řekla, jak by to teda mělo vypadat. Dobře. Nebo jaká vize se mně teda ukázala, což není tak, vemte to slovo do slova, ale ukáže se tu ten princip. Je to ten princip, je to myšlenka. Dobře, tak máme nějakou síť? Máme nějakou síť, jako máme síť lékáren, jako máme síť záchranných zdravotních služeb, pohotovostních, tak vlastně takováhle síť center přírodního léčení, ambulantních a lůžkových. Přijde pacient do toho lůžkového zařízení. Dost často to může být pacient, který už je chronicky nemocný a má nějaké léky. Ideální je, když je to ten stav, kdy ty léky už hrozí, je to taková ta hraniční hodnota. Lékař třeba řekne, dvakrát po sobě měřím hraniční krevní tlak, teď už by bylo dobré si vzít nějaký vlastně chemický lék, protože my tady máme na všechno, jakoby ty chemické přípravky. Je tady vysoký cukr, je hraniční, prostě zřejmě se neobejdete jako bez léků. Tak takový ty stavy, kdy vidím chronika, už to probíhá, nebo je to těsně před dveřmi a on řekne, no a jak dlouho budu ty přípravky užívat, ty chemický? A lékař obvykle odpoví, no tohle je nevylečitelná nemoc de facto, třeba u krevního tlaku, to si budete chodit pro ty přípravky do konce svého života s vysokou pravděpodobností. A ten pacient, když řekne, no ale s tím já úplně nejsem smířený, já bych chtěl zkusit nějakou celostní léčbu, která by k uzdravení mohla vést, nebo minimálně k oddálení třeba o 10 let toho, kdy ty léky začne užívat, tak ten lékař by měl tuhle tu možnost a řekl by, já vás odešlu do centra přírodního léčení, můžete si vybrat, je to třeba pobyt na 3 týdny a tam s váma budou teda pracovat celostně. Tam by určitě pracovali lékaři a plus teda terapeuti přírodní medicíny. Určitě by byl teda základ psychosomatika, protože psyché a tělo to a soma a psyché, to jsou spojené nádoby, takže nemůžete léčit jedno, ještě tím, že se zaměříte u chroniků na symptom a myslet si, že tím teda něco vyléčíme. Psychosomatika už spojuje vlastně oba pohledy na tělo i na tu duši, takže určitě základ psychosomatika. Určitě by tam byl jako jiný pohled vůbec těch lékařů, jo. Já v běžné medicíně dost často vidím ten nocebo efekt, takovej ten program na to negativní. Jo, Petře, máš diagnózu za 3 měsíce, prostě bohužel se smíř s tím, že teda z toho světa odejdeš, je to neléčitelný, nemůžeme vlastně pro tebe nic udělat. Nebo je to těžko léčitelný, to víte, co my jako můžeme vám dát léky na bolest, ale víc asi jako nezmůžeme. Tomu já říkám nocebo efekt, kdy se ten pacient programuje. Já si vůbec nemyslím, že by se měla dávat planá naděje ve smyslu, no určitě vám pomůžeme, určitě uzdravíme, ale myslím takovej ten zdravej, pravdivý střed. V tom smyslu já jako lékař udělám všechno, co budu moct a já věřím, že společně to zvládneme. To není dávání planý naděje, že se to tak jako rozhodně povede, ale ten pacient je programovaný pozitivně na to, jako já mám velkou naději. Já bych tam pracovala s vizualizací, jako jednou z metod vizualizace, protože dost často lidi řeknou, co já bych dal za to, kdybych teď mohl vrátit čas a vlastně žít stejně jako předtím, než se mi ta nemoc objevila. Ale to je jako velký blud, protože právě způsob života před tou nemocí vedl k tomu onemocnění, čili tam něco už bylo nemocné a je to třeba uzdravit. Takže pod vedením terapeutů je možný vlastně vizualizovat změnu toho života. Kde toho člověka bota tlačí? Jsou to vztahy, je to práce, jsou to koníčky, prostě najít to. To už ty psychosomatici výborně jako v tom pomohou. To znamená, že takové centrum, teď jako fakt nad tím přemýšlím, je tam teda někdo jako je kvalifikovaný lékař typu pan doktor Hnízdil nebo pan doktor Vojáček, někdo takový. Zároveň je tam ale v týmu i vyškolení psychoterapeuti, lidé asi, kteří se zaměřují třeba i na fyzické cvičení, vůbec, jakože prostě, aby to bylo celostní, takhle si představuju ten správný tým? Ano, byly by to vlastně desítky terapií přírodního charakteru, kde už ten lékař při vstupu toho pacienta do toho zařízení, při rozhovoru a
jako zjištění té dokumentace, o co vlastně přesně jde, tak už může navrhovat, co ze široké škály těch terapií se pro toho pacienta nejvíc hodí. On taky každý je něčemu úplně jinak jako nakloněný. Jo? Takže rozhovorem já už zjistím, jestli on chce spíš jenom jakoby řešit náhradu chemického léku, třeba za nějakou bylinnou terapii, homeopatii nebo prostě za nějakou jako techniku, která je přirozenější, anebo jestli je schopný pracovat i mentálně. A to je spoustu technik. Kdyby si chtěl, můžu ti tady nějaký vyjmenovat. Ale to záleží na tobě, kolik je času třeba vůbec na ten rozhovor. Určitě se k tomu můžeme jako dostat, vrátit. Určitě je to zajímavé. Spíš jenom já se snažím rozpracovat myšlenku, abych to dokázal jako představit. To znamená, centrum funguje tak. Já teďka už totiž dokonce líp asi rozumím tomu, že on ve chvíli, kdy se tam pohybují i tito, řekněme, opravdu kvalifikovaní lékaři, protože, řekněme, zdravotní péče začíná už někde od studia a má to vlastně, je to celý jednotný systém, tak vlastně jsou tam logicky na to i peníze, jo? Protože ten systém s tím počítá. Jo? Takže to je taky určitě fajn. No a teď jako pojďme dál. Pojďme se podívat na to, jaké jsou třeba tvoje zkušenosti, když by si představila takhle fungující centrum, tak tvoje zkušenosti při těchto typech jako nemocí. Asi tady nebudeme predikovat nějakou úspěšnost, ale asi bez problému se dostaneme na podobné nebo lepší čísla, co mají prostě, co má klasická medicína. Jak vidíš tohle? No, vlastně ta urgentní medicína by pořád zůstala jako urgentní v tom klasickém systému, ta je jasná, čili pacient by ji mohl vždycky využívat, ale protože tady by byl určitý bonus navíc, tak by se extrémně, z mýho pohledu, to je prostě nějaký odhad, extrémně zvýšila úspěšnost léčby chroniků. Můj odhad je, že pokud by tohleto zařízení, tak jak ho mám teda jako v hlavě nějak, jak by mohlo fungovat, tak by mělo 80% šanci, nebo 80% pacientů by zlepšilo svůj zdravotní stav méně nebo výrazněji. 10% pacientů by bylo vyléčených po 3 týdnech a 10% pacientů by vůbec nereagovalo na léčbu. Víceméně by propadly do toho systému té chemie zpátky. Já ještě k tomu teda musím říct moc důležitou věc, že... To jsou teda mimochodem ale skvělé čísla, jo, z pohledu... A to je jako můj odhad. Jo. To je můj odhad. No, ještě bych chtěla říct jako důležitou informaci, že já se léků chemických jako takovejch nezříkám, že prostě je to něco špatně. I mimo tu urgentní medicínu. Ale pro mě je chemie lékem poslední volby. Čili třeba u mě, u tebe, prostě u lidí, kteří už jsme založený úplně jakoby jiným jako způsobem. Už nejdeme jako k tomu doktorovi, aby jsme si jenom trpně přinesli recept na nějakou chemii. Tak pro nás už to není ta nejlepší léčba, která je pro nás tuto chvíli možná. Čili ano, chemie i u chroniků je v pořádku, pokud je to lék poslední volby u těch lidí, kteří chtějí přírodní medicínu. To jenom jsem jako chtěla dodat, aby to jako nebylo... Jo, půjdete cestou přírodní medicíny, a co když nepomůže? Ona samozřejmě taky bude jako někdy selhávat, zrovna tak jako selhává i oficiální medicína. V nemocnici umírá spoustu mladých nebo středně věkých lidí, nejsou to jenom starci. Prostě možnosti i přírodní medicíny, i ty oficiální, jsou vždycky jenom jako vedou jenom někam. A když se ty medicíny spojí, tak je to úplně něco jiného. K financování, oček, každýho napadnou určitý myšlenky. Jak se to bude jako financovat, kde se vemou případně teda nějaký studie o tom, že tohle to je úspěšný, protože oficiální medicína ti furt bude říkat, máš na to vědecký studie, jo nemáš, no tak to nás vůbec nezajímá. Takže jak by se mohly udělat studie a jak se to celý může prosadit, jo, jak se to celý může prosadit, protože to, když bych tady vyjmenovala všechny ty terapie, které se v těchto domech jako můžou dělat, tak lidem i hned poběží, ale to se nedá vůbec prosadit. Takže tyhle ty tři věci tady teď jako můžu v krátkosti říct. Jak by se to financovalo? Já mám takovej model v hlavě a to je všechno na diskuzi. To není tak, že se to veme, tak se to udělá, je to na diskuzi. Jednu čtvrtinu, že by si měl financovat pacient, protože to, co je úplně zdarma, mi přijde, že si toho ty lidi neváží. A tohle to je úplně výjimečná změna, to je průlom v medicíně, v oficiální medicíně. Takže 1/4 pacient. 1/4 by platila zdravotní pojišťovna a pak by zbývala teda ta 1/2 a tam já navrhuji založit fond, do kterého by ze zákona
přispívaly farmaceutické firmy a zbrojařské firmy, protože jsou nejvíc výdělečné prostě jako úplně ze všech. A farmaceutické firmy mají teda co lidem splácet, NEP, a to já tady říkám posluchačům, přečtete si knížku Skorumpovaná farmacie od britského lékaře Bena Goldacra. On mluví o tom, jak se vlastně jako falšujou ty farmaceutické studie. Zase já neříkám, že všechny, to samozřejmě, že ne. Ale je třeba o tom vědět, že i takovýhle prostředí tady funguje. Takže financování žádná vláda, ani minulá, ani současná, ani jakákoliv další, která přijde, neuzákoní to, že 10% budou ty firmy dávat do nějakého fondu, který se pak využije. Čili já se k tomu vrátím na konci, jak se to teda celý může provést, protože přes politický systém je teda rozhodně ne. A potom, jak by se udělaly klinické studie, tak já bych navrhovala, aby ze začátku takovýhle domy, o kterých teda mluvím, byly 3, a ty, aby byly financovaný z grantu, protože granty se dneska dávají na spoustu opravdových nesmyslů, tady by to bylo teda něco opravdu smysluplného. A zároveň během jednoho roku na těch 3 místech by se udělaly vědecké studie úspěšnosti. To znamená, tam jdou nějaký spektrum lidí, všech možných diagnóz. Jsou nějaké vstupní vyšetření, ty lidi jsou v nějakém stavu při příchodu do těch zařízení, jsou v nějakém stavu při odchodu z těch zařízení. Takže za rok můžete udělat velmi dobré klinické studie. Takže je to takový pilot. To by byl takový pilot. Já chci říct, že tady na to, že budeme používat kineziologii, aromaterapii, fytoterapii, rodinné konstelace, že budeme používat metody vizualizace nebo léčení barvou, léčení zvukem, že budeme s lidmi řešit odpuštění, nebo že budeme je různýma technikama vést k nalezení vlastní sebehodnoty a sebelásky, sebeúcty. Víte, na to nepotřebujete dělat na každou jednotlivou tu techniku, nepotřebujete dělat studii o 100 tisících lidech. To je jako dobrý si jako uvědomit, že tady stačí v takovýchhle domech mít jenom vstupní hodnoty pacientů a výstupní hodnoty a pozorovat to rok. Na 3 centrech za rok budete mít úplně jako jasný výsledky, jak situace bude vypadat. Tím bych se i klinické studie v tom prvním pilotním stádiu vlastně vyřešily. Taková dobrá vůle. Popisuje, že když budeme mít dobrou vůli něco takového spustit v pilotu, tak si vlastně ty domy sami na sobě vyrobí svoji úspěšnost faktickým odpozorováním, kolik pacientů přišlo, v jakém stavu odcházeli. To se dá všechno vlastně zanalyzovat úplně stejně, jako se dělají klinické studie vlastně u léku. Pacient má nějaký zdravotní stav a s tím vstupuje do té studie a nějak z ní odchází. Takže... A je tam nějaký statistický vzorek objemu těch lidí a z toho se prostě vyhodnotí, jak to bude fungovat. Tak. Jasně. A já si myslím, že i to zdravotnictví už dneska bych viděla, že jenom součástí jako velký změny společnosti. Protože podobně, jak je v určitých oblastech nefunkční to zdravotnictví, tak podobně je nefunkční školství, podobně je někde nefunkční zemědělství, péče o půdu, o zvířata. Podobně je dneska úplně jako mimo někde rodičovství, když to jako člověk víme, jak dneska ta společnost vypadá. IT technologie, jak jsou používané, bankovní vzdělanost u lidí. A to je takový jako celý velký ekosystém, kde já navrhuju vlastně, aby v zákulisí u každých jednotlivých oborů byly vedený diskuze těch vizionářů a těch nejvědomějších z toho oboru, aby z toho vznikly určité závěry, třeba tady u toho zdravotnictví, jako se to úplně už nabízí, jak by se to dalo řešit. A potom navrhuji, aby se z každého toho oboru natočilo takové zhruba hodinové video, kde se ti vizionáři už vlastně jakoby vyjádří, jak se dá v jejich oboru úplně jako změnit svět. A to když poskládáte, vyberete ty nejlepší lidi ze všech těch oborů a v každém oboru natočíte video asi na hodinu, tak můžete... Moudrost poskládaná přes všechny Přesně obory. Tak. Jako té společnosti chybí vize. Tady já vůbec nevím, kam ta společnost jako pluje. To je prostě jako bárka, která se utrhla a je někde na rozbouřeném moři a vy nevíte vůbec, jako kam. Nevíte směr, kterým pluje. A nemyslím si, že vždycky by poznání lidí muselo jít přes ty
hluboký nepříjemnosti, přes bolest, přes trápení. Určitě je to jedna z možností, jak člověk zraje a poznává. To o tom nepochybuju, to tady vždycky bylo, je a bude. A podle mě je druhá možnost tu společnost už přímo jakoby vést tou cestou k té moudrosti, k té přirozenosti, k vděčnosti, k tomu, že se lidi můžou spolu pomáhat, jako kooperovat a ne spolu pořád jenom soutěžit. Že je nějaký synergický efekt jako v té společnosti, i v té léčbě. Když jdete do lázní, tak taky je tam spoustu různých terapií, které mají synergický efekt. Zrovna tak by to bylo v těchto domech přírodního léčení. Ta vize je úžasná. A tak teďka každá vize pak má nějaký projektový plán, řekněme nějaký business plán. Dokonce. A tam jsou nějaké ty kroky, co se dají udělat. Máš už třeba nějakou jako představu, čím jako je potřeba začít? Co kdybys to jako třeba, víš, jako poskládala takové ty zásadní počáteční kroky, co by bylo dobré k tomu udělat? Tak teď se musí dát dohromady, když mluvím o tom zdravotnictví, ale to jsou modely na školství, na zemědělství, na bankovní systém všude, tak jenom u toho zdravotnictví teď je třeba dohromady dát ten nejlepší tým těch odborníků, vizionářů a vědomých lidí. Protože tady my tady máme spoustu vzdělanců, mají prostě spoustu titulů před jménem za jménem, ale mě tam chybí moudrost a chybí mi tam určitý hlas svědomí, který by přes ty lidi mluvil. Takže je třeba tyto lidi z různých struktur prostě vytáhnout a čistě apoliticky, tohle vůbec politikou nemá co dělat, tak dát dohromady ten materiál, protože to, co já říkám o těch domech, to se teď musí diskutovat s lékaři, se zdravotníky, ale rozhodně bych nebyla teda takový optimista, abych si myslela, že se tady dá prostě jako ten stávající systém jako změnit, že já můžu ministra zdravotnictví, že přesvědčit o tom, že by se věci mohly u chroniků dělat jinak, že bych mohla takhle přesvědčit výrobce chemických léků, to není v jejich zájmu. Vzpomeňte si na to, co jsem říkala u té mé kamarádky, v jejím zájmu jako praktická lékařky, není mít registr plný zdravých lidí a prázdnou čekárnu, čili v jejich zájmu to není. To je jako ateistu přesvědčit, aby se stal prostě vyznavačem Boha, jako křesťana přesvědčit, aby byl hinduistou, nebo hinduistu, aby byl buddhistou. Takže tím já bych se vůbec nezabývala. Lidi furt říkají, až se tady vědomí lidí zvýší, já nevím co. No, to bych tady čekala možná ještě 10 dalších životů, pokud ne 100. Čili proto já navrhuji tento systém nechat žít a být prostě tak, jak je, a založit tu paralelní strukturu zdravotního systému. Čili jako to není o tom, že já budu ty nemocnice a ty polikliniky nebo ty ředitelé nutit nějak pracovat v jiném systému. Vůbec ne. Pro ně všechno zůstane tak, jak je. Pro pacienty, kteří to tak chtějí, taky to zůstane tak, jak je. Tohle bude paralelní systém. Vytváříš jako takovou možnost volby. Vytvářím možnost volby. A taky přechodu mezi těmi systémy. Jo? Protože můžeme deklarovat cokoliv, že o boží zázraky. Jako pravda se bude ukazovat v té realitě. To je pravda, protože když si asi člověk promluví se svýma známýma přáteli, tak zjistí, že ten počet těch lidí, kteří zkoušejí anebo dokonce praktikují na sobě při řešení nějakých svých jako problémů, nějakou v uvozovkách alternativní záležitost, tak jako je velké množství. Jo? Je velké. Takže vlastně my ani se nemusíme asi tady vůbec bavit o tom, jestli vůbec by uživatelé chtěli něco takového, protože oni vlastně už dneska existují. Existují. Tam je jedna věc, je jako problém z mýho pohledu, že ty si někoho najdeš, protože někoho třeba znáš. Znáš třeba dobrýho kineziologa. Nebo znáš někoho, jako, kdo je dobrý přes čínskou medicínu. Prostě někoho. Ale ono, vybereš nějakou jednotlivost. V těchto domech by se skutečně pracovalo kompletně. Pracovalo by se na mentálních vzorcích toho člověka, které jsou někde nemocné. To se dá podchytit psychosomatikou, kineziologií, rodinnýma konstelacema. Bachovy květové esence se dají u toho použít. Terapie, odpuštění léčivého. Prostě to jsou všechny možné techniky, které by se jako k tomuhle jakoby přidávaly. Plus by tam byly ty techniky zaměřené třeba jakoby více na to tělo. Ať už by to byly třeba Schisslerovy minerální soli, nebo reflexní terapie, která už je víc zaměřená na ty projevy jako fyzického těla.
Fitoterapie, gemoterapie, medicína pupenů. Jo. Pupen se překládá, nebo gemos. Gemos se překládá jako pupen, anebo jako drahokam. A když zjistíš, jaké možnosti využití, léčebné využití u pupenu jsou, tak zjistíš, že pupen rovná se drahokam, že to není nebo, ale je to rovná se drahokam. Tak gemoterapie tam můžeme používat. Určitě by tam byla i výživa do toho, protože to musí být nějaký koncept, jako i s výživou, to je všechno hodně spojený. To jsme u toho zemědělství zase? Ne, třeba i u toho zemědělství, byly by tam i zahrady, kde by lidi pracovali, protože práce se zemí jako člověka nabíjí velmi jako pozitivní energií. A taky se říká, že zahrádkáři jsou o nějaký ten rok díl živí, než ty lidi, kteří se zemí nepracují. No, protože možná ještě je tam důležitý jeden aspekt, že často při té virtuální práci, kterou děláme v počítačích a různě, my nemáme přímé spojení, že jsme ten tvořitel a nevidíme to vytvořené. A na té zahrádce, když něco okopeš a pak máš ty mozoly, tak vidíš, že za pár měsíců nebo za nějakou dobu vidíš výsledek té svojí práce. A myslím si, že tady dochází k velkému jako mentálnímu napojení. No, já jsem zahrádkář, takže takže je to v pořádku. Takže jo, to je úplně v pořádku a vím, že když je mi někdy těžce, tak jdu na tu zahradu a tam prostě to ze mě všechno spadne, protože to jsou ty léčivý síly, ty tam přírody. Tam řežu ty stromy a kopu studny. Ty řežeš stromy, kopeš studny, já okopávám spíš a sázím a pěstuju různý sazeničky a tak, ale to je prostě, a pozoruješ tu přírodu, posloucháš zpěv ptáků a prostě stoupneš si pod strom a teď slyšíš to ševelení těch listů v tom větru a jako to je rajská hudba. To je prostě něco, co tě povznáší, co tě vytahuje do vysokých vibrací. A nemoci se ve vysokých vibracích už nevyskytují. Právě proto, že my jsme hodně v té hmotě, že hodně jsme v tom strachu, že jsme se hodně odpojili od sebe a od stvořitele, tak jsme se dostali tam, kam jsme se dostali. Ale ta cesta na vrácení se k sobě je možná. Já vidím, kolik lektorů v té škole Tilia, kolik jako přináší ty inspirace. Jako každý víkend je tam nějaká další možnost, jak se člověk může pomoct sám. Tak čeho bychom se tady měli bát? No, myslím si, že máme plné právo volby zkusit. No přesně tak. To bychom nemohli vyzkoušet. Přesně to bychom tak. Nemohli konat. Protože ty jsi tady hezky, když jsme ještě to střihli, tak než jsme začali, tak si říkala vlastně, že on ten vesmír stejně neustále jako ukazuje, jestli to otvírá nebo neotvírá, jestli mám tudy, nemám tudy, ale je potřeba se někudy vydat, abych tu odpověď mohl jako získat. Tak tady tohle je jasný. No dobře, tak máme nádhernou vizi a teď jako ty v tom něco třeba konáš? Něco jako víš, jakože jestli tam náhodou už někde neroste, víš, takový ten pilot. Tvůj, na to se tě ptám. No, úplně teď nekonám. Já jsem, jakože bych úplně konala v tom, že bych už ty lidi přímo jako věděla, přímo kdo ten tým bude dělat, to musím říct, že v tuto chvíli nevím. Ale možná bych využila příležitosti vaší televize, že bych se obrátila na vás, osvícené lékaře a terapeuty, jestli byste byli ochotní pracovat v takovým týmu a vytvořit úplně konkrétní strukturu, jak taková zařízení by měla vypadat, tak se případně hlašte na e-mail školy, je to školaléčení@seznam.cz. Tam by takovýhle lidi teď měli přijít a určitě proto udělám něco. Říkám, že to budu celý vést a organizovat, to ne, protože ještě celou tu strukturu všech těch odvětví musí tady vlastně jako někdo rozpohybovávat. To já jsem ani neříkal, abych se tě zeptal, jestli ty v tom něco děláš, ale vlastně jako, možná jsem takhle chtěl jako otevřít, aby jsme začali jako oslovovat i ty lidi, protože tak jak jsi to vyslovila, tak já jsem si jistý, že lidi, co se na to dívají, mají spoustu svých vlastních nápadů. A jak se říká, kolektivní IQ je vždycky vyšší než jednotlivců. No určitě. To je ten synergický efekt. No, to je ten synergický efekt. Tak vlastně možná už se teďka dívají lidi, kteří tě moc rádi zkontaktují a začne něco vznikat. Podle mě je to hodně o těch informacích. Jo? Když jsi ty říkal, aby se vůbec lidi mohli vybrat, chci to nebo to, no musím mít informace. Já nemůžu mít něco cenzurovaného. Jo? A vem si, jaká je dneska situace, že Evropská unie už před mnoha lety zakázala, aby se třeba na e-shopech, který prodávají bylinky, uváděly
nějaký léčivý efekty bylin. Hmm. Takže prostě všichni ví, že lípa a černý bez je ideální pro vypocení, když dostaneš virózu, ale chraň pámbu, kdyby se tam něco takového napsal, tak na tebe přijde Česká zemědělská a potravinářská inspekce, dost často na udání. Jo? Říkala jsi infekce. Infekce. Infekce, inspekce ČZPI a už ti řekne, máš studie na to, že bez a lípa skutečně může lidi uzdravovat a léčit. A ty nemůžeš říct, no to se přece dělalo tady od nepaměti, kolik lidí tady zemřelo na to, že si vzali lípu a bez, že jo? Kolik lidí tady vůbec jako zemřelo, že podstoupili nějakou přírodní techniku, kolik lidí tady zemřelo, kolik lidí bylo poškozených, kolik? Ale přitom ty techniky jako jsou přece k léčení úplně nevhodný. A zároveň je známý, že takzvaný iatrogenní účinek, to je vlastně jako účinek chemických léků, je na přední statistice úmrtnosti, příčině úmrtnosti vlastně pacientů v celé Evropě i ve Spojených státech. To jsou oficiální údaje. Je pravda, že tohle se děje, to, co jsi popisovala, že vlastně nikde vlastně nenajdeš, k čemu to, co si kupuješ, vlastně je, když je to přírodní. No a to jsme u toho, jako určité změny, já to jako vidím, že systém funguje tak, že postaví novou nemocnici, u té staré udělá novou fasádu, vymění okna, udělá širší chodby, prostě dá tam hezký barevní židličky, sestřičky mají jako krásný barevný proužek na tom oblečení, jako ono je to všechno hezký a nic proti tomu, jo. Stát udělá novou silnici, opraví tu starou, jo. Ale to je jako forma. Jako, oni jako jsou dobrý na tu formu, ale neumí ten dobrý obsah. Protože ten obsah, když ztratí ducha, tak je bezduchej. Prostě je to jenom ta forma. A pozná se, že to vůbec není pravdivý. A nevede to k přirozenosti a k moudrosti, kterou by měli prostě lidi žít a předávat je v těch generacích dál. My vlastně bychom měli úspěšnost našeho zdravotního systému měřit prázdnou nemocnicí. Přesně tak. A nebo takhle, oni urgentní případy jako vždycky budou. Jo. Prázdnou poliklinikou bych možná řekla, že tam jsou ty chronici. Tam jsou jsem ty to chronici. Trošku jako nadsázku, jako pustil do takového extrému, ale jako určitě urgentní medicína je už úžasná. Ale vlastně jo, jako když se bavíme o poliklinice, kde se, tak jak to říkáš, asi jo, kde se objevují hodně tyhle ty případy chronického typu, tak tam bychom to měli změřit, že to bude prázdné. Protože já se říkám třeba u těch nádorů, jo, prostě přijde někdo, třeba je tam v tuhle tu chvíli jenom nějaký jako drobný myom, třeba drobný myom v děloze, nedávno to řešila kamarádka. A teď už jako tu ženu ženou na operaci a už je třeba vlastně narkóza a nikdy se neví, jak to dopadne. Před operací vždycky podepisuješ takzvaný informovaný souhlas, kde podepisuješ jakýkoliv poškození zdraví, včetně smrti, protože to prostě nikdo neví, jaký přijdou komplikace. A jsou různý jako případy, kdy se nemusí úplně urgentně prostě zakročit. Jo. Kdy je to třeba nějaký, třeba řeknu i nějaký nádor, který je zatím v nějakém úplně jako minimálním rozsahu. A teď je možnost teda buď jít tou formou oficiální medicíny, diagnostika, PET centra, CTčka a další. A pak odřežeme, že jo, uřezání toho daného orgánu, vezmeme ledvinu, vezmeme dělohu, vaječníky, vejcovody, uřežeme koncetiny, prostě střevo, čeho se to týká, tak vlastně buď celý orgány nebo velký části jdou pryč. Pak ozáříme, i když jsou dneska technologie vlastně na to ozařování už velmi dobrý, že opravdu zasahují cíleně ten nádor. Tak nikdy to není úplně stoprocentně jenom ten nádor. A hlavně nádor je v tvým vlastním těle, čili s tím množstvím záření, který je opakovaný, se musí pak tvý tělo nějak vyrovnat. A dílo zkázy se pak, jak já říkám, to jsou mé názory, já neříkám pravdu boží, já vždycky říkám jenom svůj názor po celé video, se dokoná dílo zkázy, tomu člověku se nabídne chemoterapie. A já jako hygienik jsem viděla, jak se chemoterapie vyrábí. Na těch onkologických centrech jsou na to vyhrazené místnosti, tam byly podtlakové boxy, podtlak je nutný, protože ty vstupní prvky té chemoterapie jsou tak prudký jedy, že není žádoucí, aby se vůbec dostávaly do kontaktu s kůží nebo dýchacími cestama toho personálu. Takže podtlakové boxy, kde jsou takové dva průduchy, tam jde teda ten pracovník, který je na to určený, má osobní ochranu pracovní pomůcky, ochranu dýchacích cest, rukavice a v tom boxu pod tlakovém připravuje
tu chemoterapii pro toho člověka, takhle prudké jedy. A to se pak jako lék podá tomu člověku. To absolutně není s mým naladěním na to, co je uzdravení, nebo co je vůbec to léčení. To není vybuzení vlastních léčivých sil jako toho člověka. Takže u menších nádorů, začínajících, tam, kde nemusíš jako hned tohle rychle dělat prostě zítra už, aby si byl někdy na sále, pokud je ten člověk na přírodní léčení nastavený, tak se může velmi rychle dostat do tohohle centra přírodního léčení, kde se bude postupovat celostně. Kde budou ty byliny a kde bude ta aromaterapie a kde se bude pracovat vlastně s mentálním nastavením toho člověka. Kde budou Bachovy květové esence, prostě kde budou Schisslerovy soli, kde bude homeopatie, autopatie. Bude se z těch technik různých vybírat. Ty lékaři specializovaní, kteří taky předtím musí mít nějaké vzdělání. Čili tady se musí změnit celý ta koncepce toho systému vzdělávání. Musí tady vzniknout lékaři přírodní medicíny a už i zdravotní školy se musí rozšířit patřičným směrem o oblast přírodního léčení, protože jsme odborní. No, nějakému katalogu vlastně těch jednotlivých technik a jejich popisů a vůbec jako. No. Takže je na tom nějaká jako práce, ale vidím ten výsledek, o čem hovoříš, vidím ten výsledek. Protože myslím si, že naši diváci určitě ty techniky, které popisuješ, znají, ale bude určitě spousta lidí, kteří žijou třeba jiným způsobem nebo jinak, tak třeba se s ním tak často jako nepotkají. Vlastně vůbec třeba o solích nic neví. Že to prostě třeba nikdy nepotkali. No, přitom byl vizionář vlastně doktor Schisler, který přišel na to, že buňka onemocní, když mu chybí určitý minerál. Přesně definoval vlastně, který minerál se na čem podílí. Takže dneska fantastický Schisslerovy minerální soli, který můžeme používat, který jsou decimálně ředěný, podobně jako homeopatika, takže vstupují do buňky právě tím, že jsou takhle ředěný, tak vstupují do buňky a účastní se biochemických pochodů v tom těle. Protože tam, kde ta buňka dobře nepracuje, tam časem vzniká prostě nemoc, napřed akutní a potom ta chronická. Takže těch možností my máme spoustu, ale všem teď poběží prostě hlavou a celou tu dobu, co to tady říkám, musí všem lidem běžet hlavou. No a jak tohle to chceš jako prosadit? I když teda víš, jak se to bude financovat. I když jako si teda jako máš pocit, že teda víš, jak uděláš ty studie, tak jako ale jak se to jako prosadí? Tak já na rovinu říkám můj názor, že s minulým, současným, ani jakýmkoliv dalším politickým vedením se to prostě nedá prosadit. Protože ty úpravy, které by oni dělali ve prospěch lidí, by byly až po velkém tlaku, možná jako určitý části společnosti jenom kosmetický, jenom tak, aby se jako takzvaně zavřela huba jako nějakým lidem, že něco se teda dělá. A já jsem se s tím docela jako rámala hlavu, jak to jako prosadit, protože vizionářské změny pro lidi, opravdu pro jejich zdraví a moudrost a dlouhodobou přirozenost, to prostě jako vidím, že to nevypadává z žádného politického systému. Ať to byl komunismus, ať to byla pak vláda Zemana, Klause a Feťfi, ale je jedno, kdo přijde. Pravice, levice, střed, ultraradikální prostě nějaký hnutí, je to jedno. Když jsem potkala moudrýho pána, on mi říkal, víte, jako dokud tady budou ty politické strany, tak se vlastně nic zásadního dobrýho nedá udělat. Já jsem si říkala, no dobře, ale tak my tady nejsme indiáni, že jo? Indiáni mají nějakýho stařešinu, oni nemusí mít politiky. Myslíš království třeba, že by se udělalo? Ne, nemyslím, právě království nemyslím, to nemyslím, že by se něco asi nezměnilo. Místo prezidenta král, to by se asi nic moc nezměnilo, nebo já to tak nevidím. Ale fakt jsem se tím lámala hlavu, jak to jako teda udělat, protože vím, že tohle není vůbec prosaditelné. Prostě změny pro život a pro skutečnou moudrost jsou neprosaditelné. Jako rozhodně ne, jako většinově. Přednedávnem jsem se seznámila teda jenom přes video, teda s nějakým návrhem pana inženýra Jana Piroutka. Je to vlastně, on vytvořil novou jakoby ústavu, myslím, že tomu říká nová ústava České republiky, a on říká, uvědomte si, že tady 200 poslanců, 81 senátorů a jeden prezident, čili celkem 282 lidí, rozhoduje o chodu celé společnosti. Rozhoduje o všem. To jsou všechno, jsou lidi, můžou říkat, mě politika nezajímá. To je sice jako hezký, mě to kdyby nemusela zajímat.
Ale bohužel jako ty změny, které oni nebo zákony, které udělají, se nás potom nějakým způsobem dotýkají. Třeba to, že nemůžeme teda používat ty byliny tak, jak bychom chtěli. To, že tady nemůžou být ty centra, který by si nemusel úplně jako celou tu částku platit, tak kdyby byl synergický efekt od různých odborníků. A on tam navrhuje přímo, je to něco jako přímá demokracie. On říká, lidi se budou muset začít podílet na řízení vlastně jako chodu té společnosti sami, protože tady politici chtějí mít tu moc, ale my potřebujeme, aby politika sloužila. Když už tak, aby to byly jakoby služebníci toho státu, což se teda jako dlouhodobě neděje. A on to přesně navrhuje, jaký referenda, jaký ankety by se dělaly, jak by se přesně volilo, protože každý jednotlivec by se vyjadřoval, ne, že já budu volit nějakého politika v nějaké straně. To už z toho jsem teda vyrostla, to už mě jako vůbec nezajímá. A vidím to, že dokud lidi nevemou tu zodpovědnost za sebe do svých rukou, jako jsme ji předali těm lékařům a jak to teda dopadá, jako jsme ji předali těm politikům a jak to dopadá. Takže pro mě je cesta vzít si zodpovědnost za svůj život zpátky. A on tam i říká, jak přesně by byli ti lidé informovaní o tom, o čem se bude teda rozhodovat. Jo? Protože to taky není jen tak, nemůžu jen tak prostě rozhodovat o něčem. Tak přesně, jak to bude vypadat, což je jakoby mimo tuto jakoby diskuzi. Řekla bych, že jeho video by měli jako vidět, by se s ním měli lidé seznámit zase, aby se začalo kriticky diskutovat, že změna volebního systému bude možná klíčovou vizionářskou změnou té nové společnosti. To je klidně možné, protože vlastně všechno to, co ty popisuješ, jako opravdu hezké finále nějakého systému, začíná u spousty nitek, které začínají úplně jinde v tom systému. Jako kdyby popisovala opravdu celostní systém. Jo, kde vlastně nejsou jako jednotlivé části. Jsou jednotlivé části, ale díváme se na to přes celek. No právě, že ten pohled přes ten celek je pro mě nutný. A dneska to hodně věku vidím, že se lidi vzdali nějaký zodpovědnosti, že každý si to tak jako bere. Já tomu říkám, že to je ten systém, můj domeček, můj stoleček, moje mistička, moje polivčička a víc mě nezajímá. Když se mi v tom daří, tak jako po mně potopa. A jako vidím to, jak jako lidi se dají manipulovat, nejenom přes ty média, to jako je zřejmé, že víme, jak veřejnoprávní média fungují a určitá část společnosti jim věří, jsou v určité hypnoze, protože jim tam pořád říkají ty zdroje, my jsme tady ti politici, kteří se o všechno postarají, my tady pro vás všechno zajistíme, my to víme nejlépe, jenom nám dejte svůj hlas a prostě o více už nestarejte. A ty lidi tam, protože to je pohodlný, dát jim vždycky ten hlas. Tak to je nějaká část té společnosti. Potom si říkám, že tak možná část je i ta církev. Jo? Z mýho pohledu proto, že tam, já když jsem ještě s babičkou třeba chodila někdy do kostela, tak jsem tam často slyšela větu, to je vůle Boží. A já si všímám, jako já jsem teda věřící člověk rozhodně, ale s církvema teda nechci mít nic společného, ale u těch lidí z těch církví jsem viděla jednu jako zvláštní, jeden zvláštní jev. A to je, že oni jsou velmi jako soucitní, oni když je něco, tak poskytnou, oni udělají humanitární sbírku, peněz a jídla a ošacení a vemou si k sobě prostě rodinu, která prostě třeba je nějaká rodina utečenců. To oni jsou k tomu soucitu s bližními takhle vychovaní a to je úplně v pořádku. Ale já tam vůbec nevnímám, že oni by udělali nějaký, řekli rozhodný ne něčemu, co cítíte, že je špatně. Prostě říct rozhodně, toto pro mě není, toto já ne, jako toto není nějaký způsob, kterým mu já bych chtěla dávat energii a říkám rozhodně ne sama za sebe. A obávám se, jestli to tak ta další skupina není i ta ezoterická. Jo? Protože tady já třeba vidím poslední dobou pořád dokola u všech lidí, kteří se hodně v těch médiích jako vyskytují, že to je o tom, musíte všechno přijímat a neklaďte žádný odpor. Jo? To jste na té cestě jakoby k tomu Bohu, musíte všechno přijímat, ale ta věta podle mě musí pokračovat dál. Musíte to, co přichází, přijímat jako životní zkušenost a životní lekci. To je v pořádku, protože z mého pohledu se věci nedějou náhodně. Čili přijímat to jako životní zkušenost, ano, to je to, co nás k tomu Bohu vede. Ale zároveň se musím vyhodnotit, jestli jsem v souladu s tím, co se děje, pokud ano, pokračuju dál, anebo nejsem, cítím, že tohle to není ta správná takzvaná boží cesta a že teda bych možná se mohla pokusit o nějakou změnu. A tady se dostáváme teda
k té svobodné vůli. Hmm. To znamená, že ty vlastně jako říkáš, pojďme si vlastně uvědomovat, kde je ta naše svobodná vůle, aby jsme si taky dokázali asi říct, jak to ale vnímám já. Jako jestli to, kudy jdou ti ostatní, jestli to je dost dobře pro mě, anebo jestli já to třeba vidím trošku jinak. Přesně tak. A já mám pocit, jestli to není vlastně i dobrý závěr toho rozhovoru, protože navrhala si nějakou vizi, pojmenovala si, jak to můžeme udělat, vlastně řekla si i kroky, které k tomu potřeba udělat, kde se na to vezmou peníze, to jsou všechno důležité věci. A vlastně dojde to až do bodu, kdy říkáš, a teď to pojďme udělat. A uděláme to tak, že vlastně každý tam vlastně bude součástí té změny, jestli tomu takhle jako já rozumím správně. Rozumíš tomu velmi správně. A to, aby člověk věděl, jak na tom je, znamená vrátit se ke svým pocitům. Čili nejenom, že vím, že třeba nějaký politický systém mě jako nezajímá a prostě tomu jako vlastně nevěnou pozornost, tak dost často máme nějaké své jako idoly, nebo když se tomu říkalo guru, nebo tak já to nerada jako používám, ale jako někomu, ke komu člověk tak jako trošku zlíží, nebo řeknu, naslouchá mu hodně. Ale ani ten člověk, i když bude třeba říkat 99%, s čím se stotožňujete, tak se nemusíte stotožnit se 100% toho, co ten člověk říká. Já bych i jako tady na to dávala důraz, protože to dneska jako já to tak jako vidím, že někdo vždycky, jo, jde se na to jméno, to je prostě, nechci být konkrétní, ale prostě lidi úplně jsou z toho celý blažený, jako, že byli na té a té známé osobnosti. On říkal takový moudra, on skutečně jako říká, těm lidem se daří, ale ne všechno je úplně moudrý. Každou větu podrobujeme zkoumání, jestli je to skutečně tak, co říká moje srdce. A to bychom, vážení diváci, mohli pokládat i za jako velmi moudrý závěr. Pojďme zkoumat to, co říká naše srdce. A tím se řiďme? Ano, a nebuďme lhostejní. Ještě bych k tomu dodala, že... A nebuďme lhostejní. Nebuďme lhostejní. Protože to možná v tuto chvíli je pohodlný a zdá se to jako docela dobrá cesta. Ale v konečném důsledku jednou bude prostě sečteno naše chování. A nemyslím tím, že když budeme teda někam jako po smrti, teda ta duše půjde. Ale že když vidím, že něco se děje, co není v souladu, tak k tomu zaujměme nějaký postoj. Prostě řekněme ne, zároveň naslouchejme i té druhé straně, protože jenom tím dialogem i s lidma, kteří nejsou úplně jako stejného názoru, jako jsme my, tak se můžeme posunout. Podle mě se posunou obě dvě strany. Ale já musím naslouchat, co oni říkají, ale chci taky, aby oni naslouchali mě. Takže vzájemně se naslouchejme a nebuďme lhostejní. Říkala Eva Trávničková dneska. My moc děkujeme za rozhovor. Ať se ti daří. A já doufám, že ta vize vejde v život. No, já moc děkuju, moc bych si to přála a já doufám, že se toho dožiju. Krásný den. Krásný den.